Jsme na návrší Horky nad Bořitovem, kde se už před 40 tisíci lety pohybovali první předchůdci člověka, neandrtálci. Bylo zde takové velké centrální sídliště obyvatel jeskyně Kůlna u Sloupu v Moravském Krasu. Oni vyráběli úštěpovou technikou, to znamená, že si vždycky upravili tu surovinu do jádra, ze kterého mohli od hrany odrážet nějakým dalším kamenem, otloukačem úštěpy nebo čepele, které dál odpracovávali. Takže se pokusíme málo. S tímhle by asi neandrtálci spokojeni nebyli. To asi není ta představa. Vůbec to není žádná legrace vyrobit takový nástroj. Jak vidíte, člověk současné doby absolutně selhává. Jako neandrtálci by jsme skutečně neobstáli. Ty nástroje skutečně vypadají trošičku jinak, než to, co se podařilo mně. V tomto případě to je třeba drasadlo, nástroj, kterým se odstraňovala kůže z uloveného zvířete. A přede mnou úplně stejným postojí držel tehdejší neandrtálec tenhle ten nástroj. Jsme přibližně v období mezi 18. a 8. stoletím před naším letopočtem v době bronzové. Na horní plošině malého chlumu bylo opevněné pravěké sídliště. Existovalo přibližně 400 až 500 let. Místní výrobu bronzových předmětů dokládají i kamenné formy, které sloužily k odlévání různých typů výrobků. V tomto případě to bylo bronzové kopí a široký bronzový náramek. Výroba bronzu určitě nesloužila jenom pro místní spotřebu, ale i pro obchod. Teď jsme v podstatě na začátku doby železné, asi ve dvou posledních stoletích starého letopočtu, kdy v našich zemích sídlili Keltové. Zdejší vesnice se skutečně vymýká z průměru všech ostatních. Byla vykopána skutečně celá a prokázalo se jasně, že to její obyvatelé byli řemeslníci a obchodníci. A podařilo se díky těmto nálezům tuto osadu dokonce i stotožnit s antickým názvem v mapě Claudia Ptolemaia, který označuje jako Strevintu. Je to jeden z mála bezpečně lokalizovaných antických názvů, dokonce ještě z doby před naším letopočtem. V 6. století přišly ještě slovanské kmeny. Tím vlastně bylo etnické spektrum zakončeno a je vlastně ve stejném složení, v jakém se nachází dnes. Jsme v nejstarší části kostela, je to ta románská část, to byla původně taková obdélná loď, která vznikla koncem 12. století. Co skutečně ten kostel činí takovým velice zajímavým, je jeho výmalba. Je to velmi výjimečná záležitost. Poměrně relativně často se objevují románské stavby na Moravě, ale skoro všechny právě prošly stavebními úpravami, při kterých ta původní výzdoba byla zničená. V tomto případě se alespoň jedna z těch stěn dokonale zachovala. Freska zobrazuje svatého Krištofa, což byl vlastně takový převozník duší, váže se k němu celá taková zajímavá legenda. Dlouhou dobu bylo záhadou, co představuje freska, gotická freska na druhé straně, na protější straně kostela, a nakonec se ukázalo, že se jedná v podstatě o úplně stejný výjev, že je to zase znovu
postava svatého Krištofa, ovšem namalovaná o 2,5 století později. To je naprosto výjimečná situace a už se nám asi nikdy bez nějakých historických pramenů nepodaří zjistit, proč vlastně ten umělec tehdy zobrazil tutéž scénu na protější straně kostela.